letní prázdniny jsou v plném proudu. Venku je krásné slunečné počasí. Celé dny trávíme s přáteli. Sem tam zabijeme nějakého tepláře. Nebo si zaplaveme ve vodě či vyrazíme na nějaké festivaly. Ale co dělat, když je venku ošklivé počasí? Zapojte se do naší letní soutěží, kde si každý přijde na své. První z nich je soutěž fanartová, do které se můžete zapojit nejen s obrázky, ale také s jakýmikoliv jinými fanouškovskými výtvory. Fotky či skeny vašich výtvorů posílejte na fanart.ac.cz.sk@gmail.com. Druhou soutěží je soutěž cosplayová. Máte doma nějaký kostým Assassina či jiné postavy z Assassin's Creed? Tak se do něj rychle oblečte, co nejvěrněji napodobte postavu, vyfoťte se a fotku nám pošlete na e-mail cosplay.ac.cz.sk@gmail.com. A o co soutěžíme? Sponzor této soutěže Gamlery.cz nám věnoval kopec krásných asasinských cen. Vyhrát můžete triko, náhrdelník nebo psí známku. Podrobnější informace naleznete v popisu videa.